Čau, zdravím vás. Máme nového klienta do progresu klientů. Je to klient, který zvolil nickname Ajťák. A náš Ajťák uh, už je koučován zhruba dva týdny. Společně i cvičíme dvakrát týdně a tedy týdně dává zhruba 120 minut fitness a k tomu jedno kardio často. Dokázal za poslední dva týdny vytáhnout kroky z 6500 na 8200, takže tam je velká snaha a Ajťáka moc chválím. Ajťák uh, už zhubl i 3 kila za ty dva týdny. Šel na 119 kg. Prosím vás, lidi, uvědomte si, že ty, to, kolik padají ty kila, ty centimetry, je individuální. A když máte 70 kg, tak to jde samozřejmě méně na centimetry a kila, než když máte třeba 120 kg. Takže ten příklad každého klienta je přirovnán spíš k někomu jinému z vás, pravděpodobně, když už se chcete srovnávat. A ajťák za ty dva týdny stahl 3 cm pas, 2 cm boky, 3 cm zadek a 3 cm stehna. Úplně špičkový výsledek. Hned první týden chytil tu stravu za pačesy a postavil se k tomu fakt čelem a jde vidět, že ty výsledky byly úplně ultimátní, hlavně díky jeho přístupu. Takže úplně perfektní. A co je zajímavé na ajťákovi, a tě, jak se mu cvičí dvakrát týdně, ovšem teďka služe, jede na měsíc do Španělska, kde bude se svou živinu, rodinou žít, ale zároveň i pracovat, jelikož může pracovat v jeho práci online. A jak jsme to udělali? No, udělali jsme s Aťákem speciální trénink, kde jsme sestavili tréninkový plán na to, jak si může jít s velmi omezeným, omezeným vybavením nebo s vlastní váhou zacvičit v tom Španělsku. Bude stejně držet ty minuty fitness, bude se učit více samostatnosti. Přes WhatsApp si případně nazdílíme nějaké videjka, fotky, aby jsme upravili třeba tu techniku různých cviků a tak dále. A jak jede prostě dál. Co se mi ještě dále líbí, on nepřerušil spolupráci. jak jede dál a ve Španělsku bude akorát používat místo kalorických tabulek aplikaci MyFitnessPal, nebo dost možná zůstane u těch kalorických tabulek a jedeme dále, bude mít více času si chystat jídla a bude to perfektní zkušenost něco jako dovolena nebo změna prostředí, se kterou on se popere a pomocí stejných principů uvidíte sami, že ty výsledky budeme mít i nadále. Takže perfektní příklad a strašně se těším na další kontrolu, když vlastně i tak bude prvních, tuším, pár dní, asi tři nebo čtyři dny v tom Španělsku, tak jsem zvědavý, jaké budou změny. Mějte se fajn, be effective.